Martine, vy jste se vlastně vrátil domů na Spartu, ale ten dnešní výsledek úplně není asi ten, který jste si představoval. Proč Příbram odjíždí se třemi góly? My jsme se měli s tím, že si to se Spartou rozdáme. Určitě jsme nechtěli zalíst na vápno a jenom bránit. Myslím si, že se nemusíme za nic stydět. Myslím si, že jsme hráli to, co jsme chtěli. Odzadu rychle dopředu a myslím si, že jsme tam měli hodně průniků, hodně takových jako náznaků, takových nějakých pološancí. Ale Sparta ukázala kvalitu. Je to Sparta, my jsme Příbram. Někde ta kvalita znát musí být a bohužel dostali jsme 3 góly, já jsem nedal penaltu, což mě mrzí. Ale jak jsem říkal, my se nemáme za co stydět, myslím si, že jsme si to se Spartou rozdali, ale bohužel 3-0 je 3-0. Tu penaltu jste kopnul tak, jak jste ji kopnul, je to vaše oblíbené místo, proto se jí zahrával tam? Tak já jsem penalty kopal vždycky v Příbrami, myslím si, že jsem kopal 3 jsem dal, bohužel dneska to nevyšlo. Samozřejmě, že mě to mrzí, chtěl jsem dát góla, tak si asi něco vyslechnu od kamarádů a bohužel nedá se nic dělat, že ho dal. Byl to takový možná klíčový moment v tom dnešním zápase, protože by to byl gól do šatny a druhá půlka by se třeba vyvíjela úplně jinak? Mohl by být, ale já si myslím, že jsme dostali hloupý ty první góly. Takový laciný, pak z penalty, pak už se s tím těžko něco dělá. Samozřejmě ta penalta tomu asi moc nepomohla. Kdybych jí dal, ještě bylo o co hrát, ale bohužel. Martine, díky. Jo, za málo.